No, tak nebudu to moc zdržovat, tak abych sám představil. Já se jmenuji Venda Adamec, bydlím pod Holým vrchem v České Lípě. Moje zájmy jsou fotbal, čtení, dívání na televizi, hra na počítači, chatting, telefoning na počítači, občas nějaký to posilování, běhání. A to je snad všechno. Chodění za školu, dá se říct. Co se týče k mým vlastnostím, jsem docela pohodový kluk, flegmatik. Když mě něco nasere, dokážu vraždit. Co pak ještě? Jsem aktivní, optimista, dá se říct. Myslím si, že jsem dost velký frér na to. No. Teď sedím na tom skurveným najdu Martina, ale nevím co říkat, co se týče k tomu, jak vypadám. Měřím 183 cm, vážím 75 kg, jsem největší frér. Nosím kalhoty, kraťasy, boxerky, trička, tílka, košile jsem obnosil, tanga už mi nechutnají. No. Dříve jsem nosil spartianskou čepici, teď nosím barcelonskou, tu mi někdo ukrát. Co bych vám dal o sobě řek? No. Holím se všude, kde to jde, kromě nohou. Všude tam si došáhnu. Já nevím. Voním se v podpaží. I na ptákovi. No. Co se týče ke mně. Mám hnědý vlasy. Pěkný obličej. Atletickou postavu a smysl pro humor. A teď popíšeme našeho přítele Martina Mrázka. Tak, co se týče měří cca 175 cm, váží 30 kg, chodí se mnou na truhláře, zdá se, že propadne. Chodí za školu, má stejný zájmy jako já. Fotbal v křesle, mistr seta, posilování, vypracování tělo, akorát to volení, holí si jenom na ptákovi, prdel má zarostou až k nohům. Zarostlý nohy, zarostlý podpaží, voní s Adidasem. No, co bych vám o něm řekl? Ještě je. Smrdí mu nohy, smrdí mu žalud. Je krátkolosej. Špinavý bonďák. Jeho máma pochází z Ukrajiny. Jeho táta jak má vlastnosti, že nic neříká. Jeho máma je dost moc upěcená. Co se týče mý rodiny, mám jednu debilní sestru. Debilní matku, co dolejzá. A fotra, který se vtírá, ukecanej. No, co bych vám ještě řekl. Martin má dvě sestry. Obě jsou vyjáčí. Obě čekají kluky. To mají dobré vlastnosti. Má jednoho šváru. Trénu.
Půjčuje kolo. A hlavně to, že já jsem frajer. A takhle končíme náš rozhovor na tomhle hnusném hajzlu. Tygřím pod vlakem. Ale je docela čistý. Předtím jsem si tam dal ruce. Teď tam flušu. Tak to řekněme, ještě se podíváme na tu nádheru. Nádhernou. Starpramen. Boží. Juve. A podívejte na toho týpka. A teď podívejte na toho týpka. A teď podívejte na toho týpka. A teď na toho týpka. A teď na to buchtu s vysákama.